A nyní bychom měli mít na lince připraveného zástupce ministerstva zemědělství, pana inženýra Petra Beneše, takže pokud je připraven, tak si mu dovoluji předat slovo a poprosím o také nějaké úvodní věty. Děkuji. Ano, dobré ráno. Já děkuji za slovo. Dovolte mi, abych vás všechny pozdravil jménem svým a svých kolegů tady z Prahy. Já doufám teda, že mě slyšíte. Dovolte mi, abych nejprve poděkoval ÚKZÚZu za organizaci dnešního semináře, protože v téhle divné době, kdy spousta věcí nefunguje, je aspoň tohleto určitý krok do normálního života. Byť se vidíme pouze takhle virtuálně online, tak je to určitá cesta, jak možná uniknout z těch negativních informací, které se na nás valí ze všech stran, a věnovat se něčemu, co má smysl a co je pro nás přínosem. Já jsem rád, že se tenhle webinář věnuje také tématu integrované ochrany rostlin, protože, jak už řekl pan ředitel Jurečka, i pro nás na ministerstvu zemědělství je tohleto faktuálně velmi, velmi žhavé aktuální téma v souvislosti se strategiemi, které si na nás vymyslela Evropská komise. A já s dovolením v tom svém krátkém příspěvku se budu věnovat právě především těmto strategiím. Nicméně na úvod velmi, velmi rychle zmíním několik slov k podstatě a k principům nebo teorii integrované ochrany rostlin. Myslím, že je to trochu nošení dříví do lesa, takže se omlouvám, vezmu to skutečně jenom velmi, velmi rychle. Podstatou IOR je aplikace komplexu nechemických, přímých, nepřímých metod ochrany rostlin před škodlivými organismy pro zachování zdraví rostlin s minimálním negativním dopadem na zemědělské ekosystémy. Není to nic nového, jsou to věci, které se v našich zemích uplatňují v zásadě desítky let. Základními komponentami jsou především prediktivní metody, ať jsou to metody prognóz, monitorování škodlivých organismů, monitoring rezistence škodlivých organismů k pesticidům, anebo také využívání nechemických způsobů ochrany rostlin před těmi chemickými. Pokud se používají chemické, tak potom se mají využívat selektivní přípravky na ochranu rostlin před širokospektrálními a tak dále. No a nejdůležitější komponentou je téma vlastně dnešního semináře, to znamená správná zemědělská praxe. Jenom velmi rychle, samozřejmě ty všechny komponenty IOR je potřeba používat najednou, pakliže některé vynecháme, tak to může přinést ty problémy v praxi s nějakým excesem v podobě nadměrného výskytu škůdců. A tyhle ty problémy potom musíme hasit nějakou chemickou ochranou rostlin, což je vlastně něco, co nechceme, jde to proti smyslu IOR. A platí asi to, co tady je napsané na tom obrázku, že prostě ta chemie nemůže nahrazovat chyby, protože jakákoliv dodatečná nebo nadměrné použití chemické ochrany je samozřejmě nežádoucí z hlediska životního prostředí, z hlediska dopadu na necílové organismy, potenciální na zdraví lidí, na povrchové podzemní vody a samozřejmě lidé, veřejnost je velmi citlivá na to, když vidí zemědělce, jak jezdí po poli a stříkají, byť to samozřejmě má svoje nějaké opodstatnění. Integrovaná ochrana rostlin pochopitelně jako všechno je ukotvená v právních předpisech, vychází ze směrnice 128 z roku 2009, které se ještě budu věnovat. Do českého právního řádu byla zakotvena prostřednictvím zákona o rostlinolékařské péči. Čili dneska jsou profesionální uživatelé povinni zásady IOR aplikovat a aby toho nebylo málo, tak vlastně ty podmínky IOR jsou součástí cross-compliance a dotačních programů, čili kdo na dotace došáhne ten, nebo cross-compliance došáhne ten, kdo pravidla IOR dodržuje. Čili tohle jenom velmi, velmi stručně, teoreticky k integrované ochraně rostlin. A teď to hlavní, o čem bych chtěl mluvit, a to jsou strategie Evropské komise, které byly zveřejněny v loňském roce jako součásti zelené dohody
pro Evropu, tedy plánu vlastně, jak zajistit udržitelnost hospodářství Evropské unie. Zemědělství, nejrelevantnější dvě, jsou jednak strategie od zemědělce ke spotřebiteli a potom je to strategie k biodiverzitě. Ta strategie Farm to Fork od zemědělce ke spotřebiteli má jasný přímý dopad na zemědělství. Už jenom když se podíváte na ta čísla na tom obrázku v levé straně, je zřejmé, že omezení používání pesticidů, což je jeden z cílů o 50%, musí mít nějaký dopad na zemědělství. Když tomu přidáme snížení používání hnojiv o 20%, tak je zřejmé, že dopad na rostlinnou výrobu musí být velmi dramatický. Když se podíváme na snížení používání antimikrobiálních látek o 50%, je jasné, že musí být zde nějaký dopad na živočišnou výrobu. Čili ten návrh jako takový je velmi ambiciózní a přímo dopadá na zemědělství. Strategie k biodiverzitě, jejím účelem je podle názvu zastavit vlastně pokles biodiverzity. Účelem je ochrana životního prostředí a zase nástrojem, jak toho dosáhnout, je také omezení vnášení, vnosu chemických látek do životního prostředí. A jsme u toho, co zmínil na začátku pan ředitel Jurečka, těmi nejvíce diskutovanými a zásadními chemickými látkami, které v této souvislosti jsou diskutovány, samozřejmě jsou pesticidy. My jsme podobně jako všechny země členské Evropské unie, když komise přišla s tímto záměrem a s těmito strategiemi, tak to vzbudilo velké pozdvižení a myslím, že velmi, velmi intenzivní diskuze na národní úrovni. Všechny státy, v podstatě včetně České republiky, tyhle ty návrhy v obecné rovině přivítaly. Na druhou stranu ale vznesly řadu otázek na Evropskou komisi a požádali vysvětlení řady věcí, co nás trápilo. Bylo to, že Evropská komise neřekla, kde k těmto číslům došla. Nezveřejnila žádné podklady, žádné materiály, studie, ze kterých čerpala při stanovení těchto cílů. Na druhou stranu Evropská komise také neřekla, jaké dopady může mít dosažení těchto cílů na evropské zemědělství a potravinářství. Je paradoxní, že tahle ta dopadová studie dneska ještě stále není dostupná a třeba tady trochu odbočím, podobnou studii si vypracovaly Spojené státy, Ministerstvo zemědělství Spojených států, které v závěrech této studie konstatuje, že zemědělská výroba by se při dosažení těchto cílů měla v Evropské unii propadnout o 7 až 12%, že by se měl snížit velmi výrazně hrubý domácí produkt, že by měly vzrůst spotřebitelské ceny, no a že zhruba v 76 zemích by se měly potraviny stát, nebo by měly být méně dostupné, protože Evropská unie je největším exportérem potravin na světě. Takže ty dopady budou mít, pakliže budou ty cíle dosaženy, dopady budou mít vliv nejenom na Evropu, ale v podstatě na celý svět. To zásadní samozřejmě, co nás trápí, je, že považujeme za nutné zachovat konkurenceschopnost evropského zemědělského a potravinářského sektoru. Tady je zřejmé, že by vlastně ty ambice Evropské komise mohly tyto sektory jako zatížit způsobem, který by pro ně mohl být likvidační. A to, co nám také vadilo, bylo, že všechny země by měly snižovat ty své spotřeby, ať přípravku na ochranu rostlin, hnojiv, antimikrobik a tak dále stejně. To znamená, v těch cílech nebyly zohledněny situace v jednotlivých členských státech, což pro nás speciálně, pro Českou republiku, je velký problém, protože my jsme dlouhodobě pod průměrem, nebo velmi pod průměrem ve spotřebě přípravku na ochranu rostlin, i třeba antimikrobik. Čili v zásadě tento stav pro nás je velmi nevýhodný a pakliže bychom měli z té současné spotřeby škrtnout ještě polovinu, tak bychom se dostali do situace, která by vůbec nebyla udržitelná.
Naštěstí v průběhu loňského roku, tak jak probíhaly diskuze mezi komisí a členskými státy, se některé věci povedlo mírně revidovat a upravit. Dnes už víme, že ty cíle, které jsou stanoveny strategií Farm to Fork, jsou cíle evropské, kterých by měla dosáhnout do roku 2030 celá Evropská unie, a jednotlivé členské státy mají možnosti stanovit cíle národní, kterými přispějí k dosažení těch cílů celoevropských. Takže v současné době probíhá diskuze, kterou vlastně tyhle ty cíle by měly být stanoveny, a věřím, že nastavíme tak, aby ty dopady na zemědělství a na potravinářství byly minimální v tom smyslu, že skutečně dosažení těch cílů bude přínosem pro Českou republiku. A tady je zřejmé, že integrovaná ochrana rostlin může být právě jedním z těch nástrojů, který výrazně pomůže k naplnění cílů těchto strategií, protože, jak jsem řekl na začátku, jejím smyslem je právě využívání prostředků nechemické ochrany rostlin, a ty pesticidy jsou prostě trnem v oku. Především. Musím říct, že samozřejmě ty strategie jsou nezávazné ve smyslu toho, že to nejsou právní předpisy. Na druhou stranu, na základě těchto strategií Evropská komise připravuje celou řadu legislativních kroků. Jedním z nich, který je relevantní pro tento seminář, je vlastně revize směrnice 128 z roku 2009. A dá se očekávat, že tato směrnice, kterou vlastně byly definovány zásady IOR, pravidla, bude podstatně tvrdší. Ta směrnice, která bude připravena po této revizi, nepochybně bude mnohem přísnější na zemědělce a na příklady vynucování používání integrované ochrany rostlin bude mnohem přísněji kontrolováno, což je určitě něco, s čím je potřeba počítat. V současné době už nějakým způsobem začínají přípravné práce na revizi této směrnice. Momentálně běží veřejná konzultace. Každý, v podstatě kdokoliv, se může vyjádřit k tomu, jak by ta směrnice v budoucnu měla být koncipována, jaké by měla mít cíle, co by měla obsahovat. Pakliže o to bude zájem, tak vám nazdílíme odkaz na tuto veřejnou konzultaci, která běží prostřednictvím webu Evropské komise. Tak a ještě bych chtěl zmínit jednu věc, která opět souvisí se směrnicí 128. Je to Národní akční plán k bezpečnému používání pesticidů. Tady se omlouvám, v nadpisu je chyba. Každá členská země Evropské unie podle této směrnice připravila národní akční plán, že všechny země mají obdobný, jako má Česká republika. U nás momentálně platí plán pro období 2018 až 2022, to znamená, stojíme před přípravou plánu nového. Jedním z cílů národního akčního plánu je také podpora používání integrované ochrany rostlin. Já jsem rád, že ministerstvo zemědělství v posledních letech v rámci realizace jednotlivých úkolů NAPU finančně podporuje řadu projektů, které vlastně souvisí s integrovanou ochranou rostlin, ať jde o projekty monitoringu škodlivých organismů nebo monitoringy rezistence, či přípravu metodik pro používání těch zásad IOR. Všechny ty výstupy jsou veřejně dostupné na webu Ministerstva zemědělství. Tak a na závěr jenom připomenu některé informační zdroje, samozřejmě především rostlinolékařský portál, weby UZUSu a Ministerstva zemědělství a další. Takže to je ode mě všechno. Děkuju za pozornost a dovolte mi, abych vám já popřál, abyste si z dnešního webináře odnesli co nejvíce zajímavých informací. Děkuju.